Koláčobraní je tradiční hlučínská podzimní slavnost konaná v kulturním domě. Se zúčastňují tradičně pekárny, které mají zájem o to, aby lidé věděli, co všechno se u nich prodává. Dobrý koláček se výborně hodí k odpolední kávě, která ani na této akci nechyběla. Na občerstvení je nachystáno tradičně káva, čaj, víno a letos jsme dali i korbačiky a slané od místní výrobny. Postaráno bylo také o doprovodný program. Nám dneska přišla zahrát kapela, dali se to tak nazvat, dvoučlenná Heavy Band. Pořádá to Kulturní centrum Hlučín, respektive Středisko Kulturní dům ve spolupráci s pekárnama Hlučínska. Pobavit se a popovídat si s někým a něco dobro pojest taky. Já mám strašně rád makový koláč. Nevím, čím to prostě, ale mak mě přitahuje. Mám strašně ráda povidlo a jablko. Tvarohové, makové, povidlové, jablkové. Takže snad lidé budou spokojeni. Vůně koláčů přilákala do kulturního domu mnoho lidí. Z Hlučína Markéta Jeníková.